Excel a podobně. Kombinace dělostřeleckých přepadů a leteckých úderů bitevníků MI-24. Kombinaci s palbou tanků a bojových vozidel pěchoty opravdu drtivě narušuje a ničí aktuální obranu nepřítele. Pro vaši představu, maximální dostřel modernizovaného tanku T-72 M4CZ ve dne je 5 km, v noci pak 4 km. Maximální dostřel 30 mm kanónu bojových vozidel pěchoty BVP2 je až 10 km, ale to se opravdu bavíme o tom maximálním dostřelu, ten účinný dostřel. Kdy je toto bojové vozidlo schopno opravdu ničit i pancéřované cíle a různé zpevněná místa je okolo 2 km. Mimochodem kadence kanónu, 30 mm kanónu bojových vozidel pěchoty BVP2 má dvě úrovně, při té kratší dávce je to 200 až 300 ran za minutu, při té delší dávce 500 ran za minutu. Nicméně opět v reálných bojích se toto nevyužívá, protože v momentě, kdy opravdu střílíte větší dávkou, tak ten kanon se rozmítá a samozřejmě ten moment je veškerá přesnost pryč. Když jsme u té přesnosti, byla to jedna z věcí, která se u modernizace původních tanků T-72 do verze M4CZ, na kterou se kladl důraz tak, aby tento tank byl schopen opravdu zasáhnout zvolený cíl na první dobrou, když to řeknu takto lidově. Jak kanóny tanků, tak kanóny bojových vozidel pěchoty jsou stabilizované ve dvou úrovních a tak, jak již řekl pan Koch v průběhu historické ukázky, toto umožňuje těmto vozidlům mít neustále zamířený cíl a být a jsou schopni vést na něj účinnou palbu, i když se pohybují terénem. Mechanizovaná rota, posílená o tankovou četu, postupně se blíží k obranému postavení nepřítele, které je evidentně silně narušeno. Pro mechanizované jednotky, konkrétně pro bojová vozidla pěchoty BVP2, pro tanky T-72 M4CZ je opravdu ideální, když postupují čelně k nepříteli, protože konstrukce těchto vozidel je předurčena tyto vozidla k tomu, aby opravdu měli nejsilnější pancíř vepředu. To znamená opravdu ideální, když mají hlaveň vytočenou před a postupují čelně a tím pádem jsou ideálně chráněna. Rozdíl mezi tankem a bojovým vozidlem pěchoty všeobecně je velmi jednoduchý a můžete ho vidět právě v tento okamžik. Tank veze pouze osádku, pouze obsluhu, což je velitel, střelec a řidič. Bojové vozidlo pěchoty nese svůj název z toho důvodu, že kromě osádky, kromě obsluhy převáží mechanizovaný roj, převáží mechanizované družstvo, které tvoří 6 příslušníků, kteří sedí v zadní části bojového vozidla pěchoty. Konkrétně u bojových vozidel pěchoty BVP2 sedí zády k sobě, protože to vozidlo je v zadní části přepuleno. Opět, to čelní postavení je naprosto ideální, protože ten sesedající, případně nasedající roj je v tom okamžiku maximálně zranitelný. A pokud jej tedy kryje bojové vozidlo pěchoty, může se rozvinout do potřebného postavení.
Mezi tím opravdu dochází k tomu, že nepřítel, i když se mu předtím podařilo naše území obsadit, je nyní vzhledem k jednoznačné převaze k nasazení těžké techniky proti pouze živé síle, je nucen opravdu ustoupit. Bojová vozidla pěchoty BVP2 i tanky postupně následují roje, poskytují jim potřebnou palebnou oporu. Tento okamžik jsme již přestali vyžadovat dělostřeleckou a palebnou podporu. Ať už z toho důvodu, že ji skutečně nepotřebujeme, nebo samozřejmě z toho důvodu, že by mohli tento okamžik reálně ohrozit naše jednotky, protože jsme opravdu v tom blízkém kontaktu. Nepřítel se postupně stahuje, protože mu opravdu nic jiného nezbývá. Má k dispozici pouze své ruční zbraně z nějakého důvodu, například ztráty spojení nebo opravdu nemožnosti zasazení jiných sil. Se mu nedostává ani žádné vlastní letecké, dělostřelecké či jiné podpory. A postupně je vytlačován ročním úkolovým uskupením na bázi mechanizované roty posíleného tankovou četu. Co se týče tanku, tak měli jste možnost vychutnat si výstřely ze 125 mm kanónů. To, co ještě, pokud se koukáte někdo z vás dozadu do plochy, nebo pokud se tam podíváte, tak tam můžete vidět, že se tam pohybují ještě další pásová vozidla. Konkrétně se jedná o ambulantní verzi, ambulantní vozidlo, sanitní vozidlo na podvozku bojového vozidla pěchoty, také o dílnu technické pomoci, která umožňuje přímo v boji udělat určité opravy poškozené techniky, samozřejmě pouze do určité míry. Vidíte, jak nad územím přelétají vrtulníky Mi-24V, které každopádně ještě nadále jsou připraveny poskytnout případně podporu. Síly nepřítele se v tento okamžik úplně stahují, využívají k tomu takzvané opony, která je ideální variantou ústupu proti čelnímu útoku. Můžete si zblízka prohlédnout, jak jsou naši příslušníci vyzbrojení a vystrojení. Připomínám, že k dispozici mají útočné pušky CZ-800 Bren a Phantom CZ-75. Případně si myslím, že se možná jedná o Glocky, ale když tak koukám z okna dolů, tak si úplně nejsem jistý, ale vím, že Bučovice jsou opravdu jednotka, která je vybavená Glocky. Zbytek 7. mechanizované brigády, co se týče krátké zbraně pistole, tak je vybaven CZ-75 Phantom. Obdobně, jako to udělal nepřítel předtím, i naše jednotky překročí celé to území tak, aby opět se ujistili v tom, že jim nehrozí žádné nebezpečí, že jim skutečně podařilo nepřítele úplně vytlačit. Případně, aby opět využili nějaký materiál, který tam po sobě nepřítel může zanechat, protože v případě, pokud bojujete s nějakou stranou, která je úplně jinak vyzbrojená, nebo se snažíte samozřejmě získat maximum informací o jeho dalších úmyslech, může se stát, že na daném území zanechá při ústupu nepřítel nějaké dokumenty, zanechá tam třeba i prototyp nějaké nové zbraně, o které nemusíte vědět. A všechno to, co se samozřejmě může v případě války a bojů hodit. Roje tedy postupují před, postupně překročí ono zájmové území, které se nám v tento okamžik
už prakticky podařilo zpět získat pod svojí kontrolu ovládnout. Za nimi postupují bojová vozidla pěchoty a modernizované tanky T-72 M4 CZ. Výhoda pásové techniky je opravdu její výrazná prostupnost terénem. To, co je pro kola už opravdu problém, tak pásy zvládají velmi dobře. Samozřejmě samozřejmě kolová vozidla mají svůj význam také. Zase jejich využití například v zastavěné oblasti je mnohem, mnohem ideálnější. Tento okamžik vlastně máme již pryč z plochy příslušníky 74. lehkého motorizovaného praporu, který představoval jak jednak naši úvodní obranu, tak pak síly nepřítele. V tento moment na ploše ukázky vidíme příslušníky 71. mechanizovaného praporu, který sídlí v hranicích, a příslušníky respektive výzbroj 73. tankového praporu, který sídlí v Přáslavicích. Bojová vozidla pěchoty i tanky mají k dispozici kromě různých systémů tak i poměrně jednoduché systémy krytí. Jedná se o zadýmovací granáty, respektive pro vás viditelné vrhače těchto zadýmovacích granátů, které jak tanky, tak bojová vozidla pěchoty mají po bocích věže. Tato vozidla jsou schopná zadýmování, to znamená vytvoření kouřové clony i prostřednictvím toho, že vypustí naftu do výfukového prostoru a tím pádem se vytvoří kouřová clona. Nevýhoda tohoto samozřejmě je, že tu naftu přicházíte a pokud například tank ustupuje a kryje se takovou kouřovou clonou, tak opravdu ten úbytek pohonných hmot je značný. Pro vaši představu, na zpevněné komunikaci jak tank, tak bojové vozidlo pěchoty jsou schopny dosáhnout rychlosti kolem 60 km v hodině. V terénu se to samozřejmě pohybuje o něco níže. Nicméně znovu opakuji, ta prostupnost je výborná. Samozřejmě v tom terénu si pak ta vozidla i vezmou patřičné množství pohonných hmot a já myslím, že opravdu nikdo z nás by takovéto vozidlo z vlastní peněženky nechtěl. Že se opravdu baví na 800 litrů nafty. To, že se příslušníci našich sil stahují k bojovým úředním pěchoty, znamená pouze jediné. To, že se nám opravdu podařilo území ovládnout, jsme přesvědčeni, že je zcela pod naší kontrolou, to území je vyčištěné, tím pádem se stahují zpět do rojů. Znova opakuji, je to ta fáze, kdy při tom sesedání a nasedání jsou nejzranitelnější. Nicméně jsou alespoň částečně proti útoku dopředu, které to krytím postupuje právě samobojové vozidlo pěchoty. Dámy a pánové, v tento okamžik samotná dynamická část ukázky, hlavní ukázky armády České republiky je dokonce, čeká nás ještě defilé techniky, která v této ukázce byla použita. Tento okamžik si můžete i během toho defilé opravdu zblízka prohlédnout danou techniku, která se vám ještě představila, ještě představí. Můžete si všimnout například, že bojová vozidla pěchoty, když koukám, že to mají poměrně hezky zamaskováno, nicméně právě v té zadní části rojů mají i přílny, ze kterých lze vést palbu i za jízdy. Samozřejmě k tomu má ten sedící voják i periskop. Můžete se podívat vlastně na tu zadní část, na ty dveře, které se otevírají z obou stran. A mimo jiné v těchto dveřích je právě jsou nádrže pohonných hmot. Takže zde mají tato vozidla nádrže. Můžete si prohlédnout, teďka přijíždí velitelská verze bojového vozidla pěchoty, za ním zdravotnická verze. Ta zdravotnická verze se odlišuje tím, že nemá tu střední přepážku, a také nemá ty nádrže právě v té zadní části ve dveřích.
byly tam provedeny změny tak, aby se do té zdravotnické verze vešlo až 8 sedících zraněných nebo 4 ležící zraněných. Také za ní následuje sdílna technické pomoci, za ní následuje lehký průzkumný a pozorovací prostředek dělostřelstva LOS a samohybné kanonové hůřnice.